A ve, víte, u dalšího komentovaná videa, nebo chcete-li let's play z hry, ano, Total Rom 2, ano, slyšíte mixer, se vás všechny vítám a zdravím, ahojky lidi. Tady vidíte frakci, Bactrie, ano, proč už nehrál za Masely, protože Masely jsem totálně blbě rozehrál, nebo nerozhrál, už mi to nebaví. Jen tak, měl jsem tvůrčí krizi. Hrál jsem za hordy ze stepy, jak to vidíte, tak e, za hordu za kočovníky jsem to trošku dobl téměř dost velké území. Maselie je tady a Makedonie zase bude příští Makedonie. Prostě nějak nenatáčel minulý týden, nějak jsem neměl chut a vůbec mě to nebavilo. Já se přiznám, že mi to prostě nebavilo. Žádali jste mě, abych zkusil něco jiného natočit. Tak jsem to zkusil natočit. A jsem si říkal, co si za natočím. Ale východ, jsem si říkal, řím nechci. Germány jsme už taky natáčeli, Makedony, ta budu natáčet dále, bak, e, bakterie, co jsem řekl, ale počkat, tohle, to jsou vlastně východní úvozovkách východ, to jsem vlastně nikdy na východ neutočil, no tak jsem si řekl, dobře, tak jdu na to, tak jsem na ně zautočil a jdeme na to. Jak vidíte, tak e, mám dvě provincie, mám tady dvě provincie a... Dám na to, jak tady má dvě provincie, tak je to super, tak okamžitě e, náklady, star, e, náklady na stav budov, náklady na verbování, tak náklady na stav lodí. příjmy ze všech obchodní potraviny, veřejný pořádek, výši daně. Nejlepší asi ušlechtalá fil, e, filantropie, to vyhlásíme, OK. Tady tuhle armádu pošleme sem. Jak vidíte, tady opravdu nemůžu nic poslat. tady máme, co máme, e, máme pět tisíc na začátku. Veřejné příjmy východní kultura? Čkat. Počkej, máme východní kulturu? Jakou vlastně máme kulturu? Helenskou, super. Východní kultura. Jo, jo, vlastně bakterie, bakterie, ne, bakterie a bakterie má suprovou věc a to je uznávaný. Řecko, Multikultismus. Minus 100% pustí k veřejnému pořádku v důsledku přítomnosti kultury. Tady, když se koukneme tady na to. Daně je otroci. To znamená, že tady můžeme mít jakoukoliv kulturu a vůbec to vůbec nevadí. OK, co tady máme za jednotky? Aha, tak to jsou hodně slabé jednotky. Jasně, že budu muset okamžitě jít do nejdnových jídlo. Tady to necháme, tady si nemůžeme postavit, můžeme tady postavit Statek, statek. Tady asi nemůžu verbovat absolutně nic, ne. Ale tady určitě dám tři a udělám, počkat, tři a postavíme tady za devět cvičiště. Tak dám konec tahu. Ahoj, já jsem si nekoknul ani na mapu. jaké jak Teď tuhle sérii, vždycky jsem to na prd rozehrával kvůli tomu, že jsem vždycky teď dělal prostě ustupy. A teď hold. Seku, tyhle odešly. Se tak na ně bude moc uh, zautočit. Protože když se koukneme tady, tak kdo nás nemá rád? Sekulovci nás totálně nenávádí, tyhle nás nemají rádi a teď, utočí se, teď na ně útočí všichni. OK. Tak tohle jsem fakt nečekal. To budu muset rychle zareagovat. Velice rychle, super. Uh, to znamená, že oni mají tady, pak farta a pak tady tohle. OK. Tak já jdu blbě, já toho musím poslat sem. Super vyčiště nemám organizované. Minus jídla občanské. Aha, my nemáme minus jedna jídla, ale jojo, jo, za dvě se to dostaví. Co tady? Tady zatím nemůžu nic. Aha, počkat, tak to je špatně. To já to udělám takhle. A tady děláme vyčiště super. Tady dáme jídlo, veřejný pořádek, jídla. Knihovnu nemůžem, obchodník s vínem taky ne, to by se hodil, ale tak dáme sta, sat satra, ne, satrapovo sídlo za 2000, dám konec tahu. Budu muset počkat, až. Vojenský přístup, smlouvy, obchodní dohoda. Dohoda útočení Ano, uh, a on vlastně útočí na všechny. OK. To by to dám. Přijímám. Můžeš se svým vojskem za kam budeš chyt? To se mi bude hodit. Volkové zásobování. Tak koukneme. Tábor harcovníků. Kasárny hoplitínů. Ty určitě musím postavit. Občanská jízda. Počkat. Ty kráš. Ty, ale to je na prd. To je na prd. Občanská jízda kupiníci. OK za tisícovku. Dobře, co tady můžeme postavit? Teď nemůžeme ale autorně nic postavit. Ale já si můžu také jen rozebrat uh, vojáky, protože jsou mi úplně k těšímu. Tady tu armádu si nechám. Odvedení pikníři. Určitě nějakou jízdu si budu muset postavit. Koukneme se tady. Jaký nepřítel má tady z jednotky. Aha, teď teprve verbuje. Egyptští prakovníci, ty jsou docela dobrý, ale... Mhm. takže bych to... Počkat. Lehčí, počkej, jak dlouho stavím? Tři kola, Aha. tak to je taky jednotky, které si můžu jako žoldnéře, do, dostupní žoldnéři, to je hodně slabé. Ho, tak asi hodím tak jen třikrát uh, k odvední pikiníři. Tam konec tahu a vyhlásím mu nejspíš válku. tady je uhlí. Minus jedna, to se mi krásně nehodí. Důstojníka, vyhlášení války. Aha, tyhle dva už si jdou zase proti sobě. Bych potřeboval dalšího špeha. Tady, tady verbuje, to znamená, že může zautočit sem. OK. Tak tady se bude verbovat, bude potřebovat, tady nemá žádné, já si kouknu nahoru. Kla, využiju to tady za 2000. Pff, tak, tak jen prakovníky postavíme, co tady, minus, minus dva, ježku, vyučeno, to jde dolů, Holk nedá se nic dělat, dám konec tahu. Už bys to měl zvednout, až tady postavíme palác. Uvidíme, jak se to zvedne nebo nezvedne. Volkové, Signalizace, hlášení důstojníka, přírůstek e, obyvatelstva, stavba dokončena, OK. Co tady? Minus jeden, ale pořádek. Minus jedno jídlo, to je superový. Co tady? Plus, plus pět. Jeden, dva, tři, tak ještě tak jen dvakrát. Kopitník, e, pardon, kopitníky ne, ale prakovníky. Tady to vypadá, že za chvilku na něj zautočíme určitě. Kouknu se sem, jaká je tady armáda. Vypadá to docela nic, moc za armádu. A jasně, je, je, to jsou žoldnéři, to jsou stepní střelci, tak to bude hodně těžký jim odolávat na otevřeném poli. Tak tady budu spíš potřebovat. Mhm, mm jedny neřeklo, konec tahu. Tady budu moc postavit normální jednotky, konečně. A poté určitě vyrazím na Merv dobít. Využiju situace, abych nepříteli vrazil kudlu dozad. Další důstojníka, super prospět. Plus jedna. Tady máme kopiníky a počkat, nábor, potřebu další. E, pěkný ristorak si se, se, šupinovým trhaxem, indičí váleční SLONI! Sloníci, slonice, už jsou sloni, Za sedm kol a budou sloni. Hmm. Tohle frakce se mi líbí, hm. Tak pikiníry mám. Třikrát občanská jízda bude stačit, abych tady, abych dobil nepřítele. A i utržel si to. Co tady? E, jízdní střelci pelety step. Minus jedna jídla, to fakt nechci. Co tady? Tady si ještě můžu cokoliv otevřít, ale ještě nepotřebuju. to chvilku počká. Plus jedna, super. Tábor harcovníků. Možná ty bych tady postavil tábor harcovníků na, za tři, abych pořád se budu hodně setkávat s kočivníma kmena. A ty mají extrémní dobrou uh, na koních a tekan. Ty potřebuji nějak zastračit dozadu. Nebo na ně zautočit ve městě. Špatné znamení, hlášení důstojníka, super. Máme tady hlášení, e, poutník z přinesl z oráku, zprávě špatné znamení, roznesu to mezi zvedeme vyhnat, obětovat bílou obětovat bíká. Dobro. Velitel, jak jsem nevelitel? Nějaký har, her? Jo. Ja. Jo, ja, ten je náš. Zajistíme povýšení. Bak, ty horalové, ty krázo, to jsou jedno, že bych brečel. Tak asi ještě. Tak jen třikrát, ať máme fakt jistotu. Plus dva. Co tady? Počkám, až mi co mi nabídne tábor harcovníků, číslo 3. Umožňuje budovy, pojď, tačkovy, signalizace. Tábor harcovníků, pak, mhm. Uh -huh, trojka, co otvírá, umožňuje jednotky. Perští lukostřelci, jízdní harcovníci, perští lukostřelci jsou hodně dobrý a barkřiští peletisté, ty jsou hodně dobré jednotky, ale ta je to prostě naho <coughs> napřed, že že bych musel cvičit ve OK, no a je zase to jídlo a tady potřebuji hnojení OK, tak hnojení, tak to půjde postavit tak tady si postavím prostě hnojení a jasně, no tak jdu do dotá... tak prostě v tomhle, uh, v tomhle síle budou dvě tady budou jedny, dám konec stahu. E, kasárny, jedno, jednou na lehkou pěchotu a na těžkou pěchotu a na jízdu, na aspoň jízdu, že člověk nemusí ček, e, stavět, co stačí, ty lepší hoplitinské kasárny. Tady se to pořád nehnulo. Pohled, tvou obětí potěšení, hlášení, stavba dokončena, OK. Plus dvě jídla jenom. Kasárny další, super co tady? OK, tak já to vezmu, postavím se sem. Já si kouknu, jak si mám sousedama. Nemám, oni nás taky moc nemají rádi. Nás si vůbec nemají rádi. Nás mají rádi. Jak Jakž tak, že nás mají rádi, OK, super. Co tady? Minus jedno jídlo, to si fakt nemůžu dovolit. Tady bude další minus jídla, minus čtyři jídla, kruci. OK, tak tady postavíme tady a mám dvě Čtyři jídla, to bude nejlepší možnost udělat a dám konec stahu. A v tomhle tahu si aspoň zabojujeme tady na Merv v Uvidíme. Uvidím, jestli, jo, si budu dobí a kouknu se dolů, podle toho, jaké tam jsou jednotky. Tady bych mohl si najít najmout dalšího generála, přírůstek obyvatelstva, super, pro jistotu, protože tady, takhle, ty dva my sebou válčí. Tady se to až nedám. Aha, hala, ty už dobili tak jen dvě říše, super. Wow, ty tak ta jsou hodně blbý, žodnéřská perská jízda, hm, hm. ty jsou hodně dobré, ty mají dokonce perští, aha, On si asi nějak nepůjde dělat, já mám docela dost peněz. Ostatní šachta, královská najmou armádu. Oh, indičtí obrní slonové, no pojďte k tačkovi. OK. Uh, předpokládám, že budu ve městě to bránit, tak takhle třikrát to bude stačit. Uh, já budu hajzlík. OK. Takhle. A dám konec tahu tam zlopak pak vyhlásím válku. A zauzočím se na to že uh, uh, sídlo. Určitě. Budu takový ošklivý, já tady budu další armádu, pro jistotu. Důstojní, pěkupení, spokené obyvatelstvo, super. Plus pět jídla. Co tady? OK, tady jsou dvě. Tady postavíme minus jedno jídlo, minus jedno za 2000, to je skvělý. Co tady pak máme? Já si vezmu východní oštěpaři, ty jsou hodně dobrý. Tady si už moc není co vymýšlet. A vyhlásíme válku. Jejich spojenci? Kde, jich... Kde jsou jejich spojenci? OK. To je jasné vítězství. Já dám takhle obklíčit. OK. Jo, oni jsou tady dole. Aha, to je zajímavé. Sebejistý. Zrádný. Aha, oni už nás neutrální. Já s nima s Aha. Aha, co se moc nepovedlo. nedá se nic dělat, no. Jsem si možná zavařil. A to nevadí. Já jdu. Tak tahle politika tady na tomhle východě bude hodně zajímavá. Hladí oči. Tak já rovnou zautočím, protože tady má cenu co vymýšlet, aby jsme si užili jednoho, jed, jednoho útoku. Jak vidím, tak má posádkou jsou tam jedny. E, nepřítel se řídí na bojiště. E, piknýři. smutné. Má jízda ho rozdrtí, to je bezpředmětné. Dopředu pošlu určitě ty, prakovníky. A jízdu, sucho zahájíme rozmístění, tady moc nemá co vymýšlet, a... Jízda v hrobu na křídla... Východní... Jako nemá cenu plejtvat lepší, vo lepší vojáky... Kopinice těž těžká pichota tak je těžká pichota, a to jsou odvedení, tak, to jsou takový průměrný, že se fakt hodí maximálně na jako podpora v boku a tady je už jako útok, OK, tak když máme jízdu za tak takhle. Tak utočíme, co tady? Dav. Východní střelci vypadají, ale luxusně. Tady máme kopiníky. To jsou naše kopiníci, OK, nepřijde. A váhy chudáci, je prostě rozstříl, rozstřílíme. Za ně. Ten přítel už nedokáže rychle reagovat. Horale. Sam. pikyní hři dostávají tady na vidíte, když jsou napodnutý z boku, tak je. Tak je smolík, pacholík. Jízu budu držet dál. Ty krásu, už teď tím jednou padnul, jako. Váhají. Nepošlu na koně na ty na a zdrceně, konec. Končit bitvu, konec bitvy. 32 mrtvej. Ještě nic horelé házejí i o štěpy, to se netuším. Jízda OK. Dvě setkání, držina si rozšiřuje k autoritě super. Klidu obsadíme, velitel má druhou hodnost. Aha, počka, my nemůžeme přestavět. OK, druhá hodnost, autorita. to je? Dověřit si zákum. OK, stane se. Tam konec tahu. Aha, tady si Nepřítel by musel takhle nebo takhle. Ten má celou armádu. Aha. OK, no, nepřítel by se vydal na pochod. Tuhle bitvu máme je porazit. Mm, a já k ním nedorazím, nebo k ním nemůžu tady máme uhlí, za, dv za dvě kola. Schromaždiště tady můžeme dát, nebo dáme cvičiště. Určitě dáme cvičiště pro jistotu. Tady nevíme. Tady můžeme dát teď obilní statek. Jídlo. Asi jedno jídlo pro jistotu. A co tady? Tady máme dost dobré jednotky, dám konec tahu. Aby uh, hlavní baktra, baktra nepadla. Nepřítel si určitě nedovolíte. Otázka, jak teď nepřítel jak bude postupovat a kam jak bude útočit. Aha, tak nepřítel udělal to, že tady zastavil. Potíže z otroky. Degradovat ho. Tady jasná věc. Aha, tady zkusíme sabotáž, otrávím studny, 52% šance. O, oh, povedlo se. Má wow, šikovná holka, špek na druhé úrovni. Má blbou autoritu, zvýším autoritu. Co tady? Ah, tady můžeme ještě něco naverbovat. A ah, jedno kolo. Tak to budeme šetřit. A postavíme se. Haha, lepšího plytinskou kasárnu v tomto městě. Hlavním městě, pardon. Nepřítel se stáhnul. No, Rozumně to udělal. Harmonizace Nepřátel zpozařuje od tvého. Spokojní. Otroci. OK. Tady je sedm. Super. Čtyři jídla. Oh, to je strašně moc, ale jo. Indiční váleční sloněno, tak to je jasný. Uh, dostavíme tady. 10 tohle za 3. kola. Máme ještě máme. 52% šance na otrávení studen. Povede se to. Povedlo se to. Tak jako to je už velká, ale ne, ne, ne nemůžeme, nemůžeme. Bohužel. Nemáme za... pokrok, wow. Taky nemáme co potřebovat postavit tady všechno to na pokrok, abych mohl stavět trojku. OK. Počkáme, se postaví tyhle kasárny a pak zautočíme. Hra smlouva. No upřímně, já vás chci dobít. Já potřebuju dobít tuhle Tady, pak tady a tak to celý dobít, abych už měl za sebou pokoj a mohl se jenom vinovat dopředu. Tak bohužel s vámi nemůžu teď uzavřít mír. Nemůžu. V tuhle chvíli by to bylo pro mě velice nevýhodné. Prosperita. Motivované obyvatelstvo, stavba dokončena. OK, to je super. E, jeden horní nářez v kopci na dolů bohatou Rozšířit dole, nic nedělat, ty jo. Tak to by taky. Čeká, sabotáž nechceme. Co je tady? Aha. Otrávíme studny. A podařilo se, super. Šikovná to holka je, wow, a hodně. Špek na třetí úroveň. Důvtip byl zápal, aby už se taky plus 6% k DLC, to se hodí. Ano, co teď tady? Tady budou určitě se... Si... Ho, no, počkat, to je možnost dát, když dobu obě dvě. Počkat, pár... s tíma neboju. To je zničená říše, jestli se nepletu. Ne, aha. Co je tady? Tato, tenhle národ? sloní, nesloní, zajímavý. S ním jsem se ještě nesetkal. Hm. Tady dám asi kasárny. Asi, asi jo, minus jedno jídlo, jo, dám si kasárny. Čtyři. Čekat až příští kolo. Tři tahy, tady čtyři tahy, ješkoliv oči. A s jídlem tady bude problém, jak na to koukám. Všechno mi strašně žere jídlo. Wow, zajímavý krok, který jsem absolutně netuším, ale kouknu se sem, co dělali, si dobil nebo nedobil. U s tím už nemůžeme. Náš záškodník byl odhalený. Prosperita, stkání se frakcí. Zničené frakce. To je krásné. Otrávím zkusím, aby jsme tady usnadili práci. Ne, nepovedlo se, škoda. jo, máš se umlovat, minus jedna jídla, Ješko, je škoda, oči. Ah, tři kola. Nebo to, že bych touhle armádou, počkat, já můžu udělat tady tenhle krok, vychytralý takhle. To nepřítel to musí takhle celý obejít, tak já když udělám takhle. Tak se nic nestane a dám konec stavu. Ne, kdyby náru tady dostal klepet v obrovský, tak já bych okamžitě zautočil na jeho město a zkusil bych ho dobít. Logika věci, ne? Já nechci tvým mírovou dohodu. Aha, no, tak nepřítel dělat tohle, co jsem si myslel, nezautočil, ale... Šel také nahoru, aby mohl dobít mé město. Mm, no to je Trávíme zásoby. Ty krásu, tady má jenom 18 mužů. Nezdařilo se, no ty si ale k mi k něčemu. Stojíš prachy asi úplně k houbi. OK, tady nemáme žádnou technologii. Doplňování stáj, městečko, to nepotřebuji, kouknu si teď na ty. Nějakou civilní technologii, co tady? Tady je 5, 3, tady máme ještě něco, tady nechávám, wow. Kupinici, občanská za odvedenci, východní kupinici, dáv, egyptský ek, ek, prakovníci. Hm. to moc není velká. Vel, velká osádka, rámko nestahu. Aha, tak mi přijde zase šel na zpátek. Pozbuzený přírůstek. jsou dobývaný, tak dám konec tahu, tak uvidíme. Jestli to dobudou nebo ne. Aha. Tak u někdo bývá, ale chtějí dobít moje město na zpátek. No to je logika houpajícího koně. Ty vole. A ty jsou vlastně s příznění s kým. Ty vlastně bojují se všem, ale jsou separát se sekulovců. Když to vyhlásím sekulovcům válku, sekulovci, tak na mě zautočí všichni ty. A zase taky mají válku se všem, no. Zajímavé. Zajímavá. No tak když na zaútočí, tak to je jasná pro ně prohra. tak je zkusíme trošku poškodit, teď se neřekne, ať vyrovnáme síly. Sabotáž se povedla, zase pěkná sabotáž. Spěch je na čtvrtý úrovni. Co budeme tady? Takhle? No, okay, je šikovná. K autoritě, tak dáme k autoritu. Tady je a ah, už je třetí a už bude moc postavit slony. Za tisíc, ale s... No, třikrát slona a je vyřešeno. A kolik, a kolik stojí údržba? 200, to je málo. Tak jo, poslední kolo a pak se s vámi rozloučím. Tak tady se dám obrovský ty. Aha. Hm, právě se stalo, to jsem se bál. Nepřítel doběl území. odbývalé se té hezké, no. Tak v příštím kole to bude hodně zajímavé, protože oni tady dobili tohle. Trávím zásoby, když by se to povedlo. Povedlo se. No a my uděláme takhle, no. A zautočíme na, to, na, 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 na příštím kule tady. Tady uh, máme slony a máme dostatek mužů, tak si tady tohle v klidu obráníme, co tady? Plus jedna, super, dám to s psem a víte co? Já si to uložím v klidu a příští let's play si velice rozmyslím, co jak zautočím. Právě jsem dosáhnul na indický slony. <laughs> to je prostě to nejlepší, co se mohlo stát, tak jo, uložím. Doufám, že se tenhle Jestli se vám tohle série bude tak budu pokračovat. Hlavně nesmí že dělat žádné chyby a ukvapené na ukvapené boje. Všechno musím opatrně rozmýšlet, aby jsem se nedostal do sraček s promnutím. A jo, a jestli se vám to líbilo, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr a napište mi svůj komentář. Tak jo, nikdo, adios, a muchas čas grácia taky lidí, tak nikdy na vidinu. Ahoj lidi. A půložím to. A papá.